Osmisté výročí svého založení si připomnělo staré město u Bruntálu. Představitelé obce nelitovali času ani námahy a připravili v skutku důstojné oslavy. Staré město je opravdu staré nejen podle jména. Je to nejstarší obec celého regionu. Přesné datum jeho založení se zatím historikům zjistit nepodařilo, ale nadvší pochybnost je jisté, že v roce 1213 zde už existovala. V každém případě je prokázáno, že v roce 1213 už tady ta obec byla a posléze byla přestěhována na východ na Bruntál. A v té době se nazývala Bruntálem a proto ten Bruntál slavil letos 800 výročí, ale my, protože jsme byli dříve založení, ale s názvem Bruntál až do roku 1274 jsme se jmenovali Starý Bruntál, tak předpokládáme, že jsme starší než město Bruntál samo o sobě. Proto jsme připravili tyto oslavy. Přípravy nám trvaly zhruba půl roku, protože je to, musí to být plánovaná akce, je to pro nás velkolepá událost, protože 800 let máme jenom jednou. Obec se na oslavy tohoto významného výročí připravovala hodně dlouho. Podařilo se připravit pestrý a přitažlivý program pro všechny generace. V každém případě je dneska připraven bohatý program pro lidi. Myslím si, že jsme mysleli na všechny věkové kategorie, od malých dětí až po ty nejstarší, od dechovky, od zajímavé populární hudby. Přijde nám tady taky umělec, pan Donutil, přijde tady, bude tady Kristýna, bude tady hrát dechová kapela. Jsou tady všichni místní známí lidé od pana Kolomého, nejenom v rámci známého v rámci tady z výrobku svých uzenin, ale pana Kolomého, který nám jezdí závod Dakar a proslavil staré město po celém světě. Je to, co se dneska koná, tak je velká sláva a myslím si, že se pobavíme a že nám bude dobře všem. Zejména kvůli fotbalu a potom nás láká pan Donutil. Tak to jsou oslavy starého města, tak proto jsme přišli. Setkat se s lidma známýma. Na programu oslav byla také slavnostní mše se svěcením nové stuhy na obecním praporu a přednáška o historii obce. Potomkům pak bude osmisté výročí založení obce připomínat vysazená pamětní lípa. Ladislav Leníček, televize Polar, staré město.